tak a vyrážíme na druhý den Trotconu. Jej! Ahoj! Včera jsme byli do kolika? Asi do dvou hodin? Jo. Teď v tuhle chvíli je kolik? 11? Za chvilku bude 11? Filip přišel kolik? V 6 hodin ráno? V 6 hodin ráno, protože byl na svých klop akcích. Klop requestech? Ano. No, uvidíme, jak to bude dneska. Myslím, že už jsem promeškal, header byl jako kýlenej, takže... No, než to dali tak brzo tež. No tak to bylo o 10, že jo? Nebo kolik je hodin vůbec? Ty vole, já nevím. Jo, půl 11. A k tomu dá ještě něco stihnem. Něco málo. No, tam budeme za 5 minut, že jo? Tyhle tadyhle ten výjezd, to je tyhle na zničení auta, ty jo. Není to nic moc, no. Jedeme. No a štěstí je to tady celkem blízko, takže... Kdybychom nebyli hnilí, zajdeme i pěšky. Ale asi příště si říkám, že jestli něco takový budu realizovat, tak si budu kupovat bydlení za tu vyšší cenu, tam bude potřebovat. Takže fakt tohle dojíždění, jako sice to tady 5 minut, ale to dojíždění je prostě ubíjející. No, na druhou stranu zase, tady máme víc místa, kde jíst, jako. No, taky dobré vědět. No, tady bylo hnout. No, víc míst jíst, jako to kondo, hotel je to samý, že jo. Sice tam toho není tak jako tolik, ale jako v hotelu se najíš, že jo, což je podstatný. Když teda ty včerejší hotdogy mi teda moc nesedly, ještě jsem je kakal ještě ve 2 ráno. Ty párky? Hmm. Tak oni tam tež tam byli celý den, že? V tom, v té vodě. Kolik nám zbývá vlastně dneska sobota, neděle? V pondělí přijíždíme do New Yorku. Yep. A tím to v podstatě pak ještě den v New Yorku a pak to vlastně končí už. Soon. Ups, bombs. Bombs, tady vlastně nemůžu jít už tady vlevo. Patriotism circuits enabled. Přitáš se další chyba vlastně. Jo, a vlastně šipka. Jinak konce koná nečekaně v hotelu Crown Plaza. Jestli někdo bydlí v Praze, tak je to ten samý řetězec hotelu, jako je na Davidských. To vypadá docela hezky, já jsme teda tady, jo, nevím jak v Praze. Trošku včera tam byli překvapení lidi, protože nečekali, že bude v hotelu se bude konat MotoGP, tam přijel nějaký baseballový ženský tým. No. They were a little surprised. Teoreticky udělat s tou kamerou i toho, i co se jmenuje. Hardcore Henryho, akorát potřeboval bych prodloužit ruce a třetí ruku, která by mi bude držet kameru. Hardcore Henry, co? Znáš? Ne. To je borec, co dělá takové kaskadářské kousky scény, akční scény z filmu, nebo z filmu, jako já můžu to svoje. A dělá to jakoby kamerou z první osoby, já nevím, jestli to mám myslím nějaké helmě nebo co? To má přímo téměř na úrovni očí. Akorát teda ho musí hodně bolet ruce, protože musí tahat přímo před kameru. Jo. Já myslím, že to dělá GoPro nebo něčím. Ale každopádně to je super. Já ten blinker možná něčím. No, tady někteří na blinkery úplně serou. No, to možná něco, ale oni nejsou kolikrát ani vidět. Jako. No, jsou někdy oranžové světla, svítí červeně. No, blinkají v podstatě. Tu máš místo pro... Jo, to je disabled. No. A ne, to je... It's for retarded people, we cannot do that. Musíme být... Co tam říct?
naše místečko je obsazený. Ne. Tam je jedno, ale nevím, jestli tam, buď tam parkuje nějaké malé auto, nebo tam je prázdné. A jede tam nějaký Ivan. Já mu tam myšku. Nedává blinker, má dá blinker, nevíme, co dělá. Teďka bude asi nadávat. Trošku. Tak, jsme tu. Crown Plaza Hotel. Do prdele, už jsem zase zapomněl přeřadit, tyhle. Ty seš vůl. Nejdřív parking, brzda a pak zmačku, ne? No. No. Děkuji ti za vlog. No, máš zač. This guy's got the right idea. Hello, Fluttershy. Uvidíš, že se tady vzadu. What? Co? Nice. Hey, Twilight. Nice. Co má vepředu? Asi nic. Oh, nice. Merch everywhere. Ještě bys měl vytunit předek. Akorát značka toho auta se měl by killed in auction, nebývá moc bezpečný. No. Cool. Let's go. Our destination.